Ahoj diváci, kamarádi, diváci, já vás zdravím, vítám všechny z československé scény u dalšího dílu Evropy Universalis a vracíme se v době, kdy mám po sobě nebo za sebou mám jednu z těch důležitějších částí kvůli misím, takže jsem tady dobil nějakou část Japonska a hodně se tady pohybuju teďka právě v rámci té Malajzie, Indonésie a Indie, což se asi dalo očekávat dřív nebo později. Samozřejmě ideální je, když tohle to uděláte vlastně někdy v průběhu toho hraní, tak abyste trošičku víc rozvrstvili to, co ve hře děláte a pak už jenom záleží na tom, jak moc to chcete mikromanagovat. Já nemám moc rád právě, když třeba bojujete na třech frontách, dvě ještě relativně, když jsou blízko, tak jdou zvládnout, ale třeba na třech frontách už je dost blbý, když pak válčíte vlastně třeba v Evropě, válčíte ještě v Ázii a do toho vlastně musíte dávat pozor třeba na vaše kolonie, tak to je úplně vlastně to nejhorší, protože potom nestíháte vlastně si všímat veškerýho pohybu jednotek. Strašně často se stává, že vám stack wipenou jednotky a tak podobně, což já prostě nemám rád, ale bohužel je to něco, čemu se někdy nedá úplně vyhnout v těch průchodech. Nicméně jsem rád, že tenhle ten průchod je vlastně v tomhletom dost unikátní a specifický, že to není opravdu jenom o tom přebarvovat tu mapu, ale je to i o tom podívat se vlastně na tu hru z trošičku jiný perspektivy, co tam můžete dělat. Hodně tomu napomáhá ten strom misí, který je velmi dobře udělaný vlastně tak, aby v každý té vrstvě té hry udělali, aby vás jako motivovala udělat něco, to znamená zaměřit se na nějaký obchod. Jsou tam kolonie, jsou tam ještě navíc rozdělený vlastně kolonie jako americký klasický kolonie a pak jsou tam ty východoindický kolonie, kde to není klasická kolonie tak, jak známe, ale je to vlastně trade company, i když tady v mém případě právě je to VOCčko, ale to jsou právě ty unikátní věci díky tomu stromu misí, který se vám takhle otevírají a který hodně přispívají tomu, že ten průchod působí hodně, hodně svěžím dojmem, aspoň na mě, teda nevím jak na vás, ale co tak jsem sledoval v komentářích těch pár, co jste psali, tak to tak taky vnímáte. No a dneska teda uvidíme, co dál. Já si myslím, že jsem tady měl něco k sjednocení ještě. Potřebuju dobít Sundě, tady nějaký území, to si pamatuju, protože mi tady chybí vlastně ta jedna mise dole, abych mohl splnit úplně všechno. To znamená, že musím dobít tu kalopu tady a to znamená převíst si tam jednotky. Já teďka úplně přesně nevím, jak já to tady s těma jednotkama vlastně mám. Tady jsou jenom váleční, ty tady čekaj, tady je pohyb nastavený, to je v pohodě. A tady, jo, tahle ta jednotka jede dobít Kamčatku a tahle ta jednotka teda odsud může odjet směr Sunda. Takže dojedete sem. A pak ještě by to chtělo teda jednu jednotku, podívám se, jak to ta Sunda vlastně má. Je s Palembangem, takže jedna jednotka tam a druhá jednotka proti Sundě, jo, a tady jsem vlastně říkal, že budu potřebovat i těch 20 000 jednotek z Japonska, tak aby mi tady nehrozilo, že mě třeba porazí na počty nebo něco. Pro mě bude snazší vlastně první dobít Palembang a potom vlastně přeskočit na tu Sundu. Teoreticky by se dalo dobít úplně všechno. Dalo, no. Docela mě to teďka jako láká. Že bych vlastně teoreticky, jak to tady vypadá, tady Aggressive Expansion vlastně už moc velký není. Takže já bych teoreticky mohl udělat to, že dobiju Palembang, Barus a část teda té Sundy. A čímž bych smazal úplně vlastně dvě země a potenciálně by do té koalice pak mohla teda jenom ta Sunda, Tondo, možná Champa, tam by se vidělo podle Aggressive Expansionu a to je v podstatě všechno. Takže to by možná vlastně šlo, že by ani nehrozila ta koalice. Dobrý, takže tady teda jenom čekám, až se mi postaví lodě v Evropě, abych tam sjednotil tu námořní flotilu obchodní a abych ji pak mohl teda někde využít a začít tam stavět další. Budu to dělat vždycky po 40 lodích, abych v tom měl trošičku přehled. No a musíme teda do konce hry vymyslet, jak to tady uděláme s těma Švéďákama. Švéďáci mají fond Cili, to se mi teda vůbec nelíbí.
ale je mu 49, takže tady já prostě doufám v to, že tenhle 43 umře a hnedka v zápětí umře ten druhej, takže budeme mít velkou šanci, že spadnou do personální unie, což bych pak krásně využil proti Skandinávii, protože tady si držím vlastně tu možnost, že jsou bez královského sňatku a armády tady je dost, takže to je v pohodě. A jenom teda nad čím já musím trošičku popřemýšlet je to, jestli tady chci v Evropě jako něco dobíjet, no. Moc se mi přiznám, se mi jako moc nechce. Španělsko je s Británií a Portugalskem, takže to by bylo relativně v pohodě. Ale musel bych sem samozřejmě odvést úplně veškerou armádu. Ale ti Španělé zatím, no, je to takový na hraně, no. Jako dají se porazit, ale tam já sázím na to, že budou mít ty vojáky někde jinde. A musím tady nějak podorážet postupně ty jeho kolonie. Tady je blbý, že tady v té Jižní Americe je blbý, že La Plata nemůže zaútočit na Peru. Brazílie teoreticky ano, ale ty jednotky nebo ty počty jsou takový dost vyrovnaný a Granada má pořád moc jednotek, takže tady je blbý, že já kdybych totiž zaútočil s tou Brazílií na Peru, tak oni by si stejně nechtěli skoro nic vzít, protože tady když se podíváte na tu geografickou mapu a podíváte se na kolonie, tak oni by si chtěli vzít vlastně jenom to území, který je jakoby pod nima a to je skutečně jenom tohleto, což už moje je a vlastně ta to Peru je vlastně tady takový jakoby samostatný a asi nikdo to moc jako nechce, jo. Když se podíváte právě, tak je to krásně přerozdělený, že ty kolonie se tady kolonizovaly vlastně tak nějak, že si šli vzájemně stranou, což znamenalo ve skutečnosti potom to, že se to tady krásně propojilo, spojilo. Takže to Peru je vlastně tady teďka takový samostatný a v mém případě tady jako hráče by bylo lepší, kdybych jim to dobil manuálně já. Tak abych to potom mohl vlastně tady vytvořit Peru samostatný, tady už je Granada, respektive Kolumbie. Takže Kolumbie potom nějakým způsobem sjednotit a ta Severní Amerika už se potom nějak uhryže. Respektive to nový Španělsko ani nemusíme, protože to je neloajální, nebo bylo neloajální, teďka Španělsko má hodně vojáků, takže to asi dokáže udržet 20, 30, 20, jo, tam si to drží kolem 20-30% zatím, ale je to kvůli počtům, no, takže tam bude potom nutný teda zaútočit přímým útokem na ně. Já se jenom podívám, jestli můžu, je tady kolonialismus, je, takže teoreticky můžu v rámci kolonialismu normálně zaútočit a vzít jim úplně všechny ty kolonie, nebo ne všechny, ale spoustu těch kolonií. Ale vidíte, ty počty jako nejsou jako úplně příjemný. S tím Rakouskem, kdybych tam přizval, tak je to teda trochu lepší, ale pořád je to vlastně dost na hraně, by se dalo říct. Bretaň bych z toho dostal relativně rychle, Portugalci už by byli horší, no, takže tam se nám rýsuje teda potenciální střet do budoucna. A teďka teda můžu klidně odpauzovat, myslím si, že než se postaví ty lodě, tak to chvilku potrvá. Domestic trade power minus 33%, to je teda vážně super, to teď zrovna vůbec nepotřebuju. A kale, jo, tady se mi staví akorát transporty, takže já když teďka vezmu tohle nechcem a to je správně, tak já je můžu teda dát třeba, já nevím, tady Norfolk, to je jedno. Tohle je vlastně další vlajková loď, kterou jsem postavil, kterou budu muset někam převést a sjednotit. To znamená, já ji převezu asi sem do té Indonésie. Mezitím tady převážím ty jednotky postupně. Tak, to znamená, v Evropě je teda dodělaná tahle flotila skoro, ještě tady teda jedna přibyla. Tak. A já si teďka můžu právě vybrat, kam je chci. Podíváme se, kolik můžu mít ještě. Jo, spoustu můžu mít, tak je to v pohodě. Admirálů, velmi zajímavý admirál. A teď teda kam ho dát? Protect Trade. Lübeck. Chrání nám někdo Lübeck? Nemyslím si.
Caribbean, Malaka, no, Lübeck nikdo nehlídá, takže Lübeck. Další spousta dukátů navíc. A ani nevím, kolik mám force limit, už jsem docela asi přes limit, ale force to... Ne, vlastně mě se navýšil limit, no, hloupej. Takže takhle a můžeme dalších 40, takže... 2, 3, 4, takhle pěkně po jednom. Tak kolik? 22. Aspoň k něčemu ty britské ostrovy jsou dobrý. 32, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, dalších 40 je v produkci. Ty teda jedeš Lübeck. Uvidíme potom, co dál. Tak, jak to vypadá tady? Tady teda zatím skutečně válčí jenom versus Florida, takže tam je to v pohodě. Vypadá to, že by se přidalo Španělsko, takže je to dobrý. A i to je vlastně taková velká výhoda, když máte rychle silné kolonie, protože ty kolonie potom dokážou sami automaticky dorazit a porazit ty ostatní kolonie, takže vy si tím ušetříte potom tu válku s těma jejich overlordama, což je jako dost výhodný. Tak, dojel mi tady, jo, dojel, takže já můžu teďka sundat tu Kamčatku. Ať to asi rovnou i splitnu, jo, on je tady dokonce fort, který nevidím. Nevadí, 15 prestiže nepotřebuju, artistu bych teoreticky vzít mohl, protože artist dělá přesně to, že přidává, nebo zlevňuje teda to stavění těch budov, takže 49 let. Možná i šlo Dutch Heritage, takže bude vylepšit úplně snadno. Já ho vezmu, protože já ty prachy tolik nepotřebuju. Takhle budu mít aspoň jistotu, že kdyby náhodou natáhl brka ten stávající, tak toho můžu rovnou nahradit. Skandinávie pořád teda otravuje s tím Royal Marriagem, což teda na jednu stranu chápu, ale na druhou stranu mě to trošičku štve, že tím otravujou. A tady se válčí, takže Ottoman, Maroko, Bretaň, hele, tak vy nemůžete a Tunis může. Já takhle budu pomáhat nepřímo. Máme zase admin na maximum, jo, to je strašný fofr. Development, no, co se asi dá dělat? Scarborough, Somerset, nic takového lepšího tady jako není. Není. A třeba Sheffield, ten by možná docela šel, a jinak tady právě nejsou moc dobrý ty komodity. Se to úplně nevyplácí. For defense, no samozřejmě vezmu siege abilitu. No, tady musíme teda bohužel čekat, až se dobije tenhle ten fort. A mezi tím teda odvezu ještě těch 20 tisíc. Odvezu je teda do Sundy. Mezi tím mi dopluje ta druhá vlajková loď. To znamená, že bych měl asi převést i tu bojovou flotilu, protože to jsou jenom velké lodě. Tam to nechci nějak asi měnit. 11 tisíc goldů. Sakryš, začínáme nějak vydělávat. Tady bych tady asi měl možná vylepšit trošičku i nějaký monumenty. No, přesně se pomaličku, ale jistě člověk dostává do té fáze, kdy už ty goldy pro vás nejsou vlastně nic moc důležitýho. Tady trojkovej můžeme postavit, ale to se mi teď úplně nechce. Tam je dvojkovej. A dobrá, tak já teď ještě přemýšlím nad hegemonií. Budu já potřebovat nějaký
spojence další? Asi teoreticky ne. Takže já si hegemonii můžu vyhlásit. Teď je otázka teda kterou. Mercenary manpower nepotřebuju nějak výrazně. Development cost není špatný, ale... whatever. Minimum autonomy in territories minus 20%. Governing capacity modifier plus 20%. No, ta ekonomická je strašně silná v tomhletom. Tady sice je hezký, že máte tu artillery a máte Liberty Desire sníženou, ale když to stíháte držet, vás to vlastně moc jako netrápí. Já si vezmu radši tu ekonomickou. To je taková jistota prostě, no. Jasně. Tak. Jak to tady teda vypadá? Tady už ty lodě teda jsou, takže tady jsou dokonce dohromady 3 vlajkové lodě. Nevím teda, jak je kvalitní tahleta, žádný vlastnosti navíc asi podle mě nemá, protože když ji ukradnete tomu jako druhému subjektu ve válce, tak to stejně většinou nic zásadního jako neznamená. Tady já můžu nějaký lodě i vylepšit předtím, než se půjde válčit. Tady teda nemusíme dělat nic, tady to jsou jenom Noble Rebelové, to nás nezajímá. Takže čekáme, až se dobije tohle a podívám se ještě v rychlosti jenom na trus. Vypršeli trus dokonce s Vyjajnagarem, takže já bych teoreticky mohl zautočit Bahmánci Vyjajnagar. Tady se teďka válčí dokonce. Mám já tam nějakou ještě možnost? Trade Protection, klasický Conquest tady akorát je, ale to mi nevadí, to by se dalo využít. Teď jenom otázka, kolik to bude ještě tak dvě války určitě. 190%. No hurá, ale že vám to chlapci trvalo. Takže takhle, mezi tím se opraví tyhle ty lodě. Ono prostě tady funguje takový pravidlo, že čím díl necháte toho soupeře jakýhokoliv necháte na pokoji, tak tím pravděpodobnější je, že dřív nebo později zkrátka bude tak velký, že už pak nebudete mít možnost ho full anektovat. A to je vlastně potom pro vás to nejhorší, protože začnou vznikat ty koalice proti vám a začnete mít vlastně tyhle ty nepříjemné problémy kvůli tomu, takže tam opravdu musíte být dostatečně jakoby proaktivní na začátku hry a v tom středu hry, kdy třeba ani není ještě objevená ani celá mapa, protože vy toho můžete v té době ještě využít. Pak ve chvíli, kdy už je vlastně objevená celá mapa, tak už máte problém v tom, že začnete ovlivňovat svoji expanzí i ty země, do kterých byste to úplně neřekli, a kvůli tomu potom máte zbytečný problémy. Jo, takže to je takový jakože nic moc, ale prostě se nedá nic dělat. Tak, já mám dalšího obchodníka navíc. Tady jenom potřebuji, aby se dodělala ta jedna kolonie, což ještě teda chvilku bude trvat, ale už mám tady jako další kolonisty. Tady jsou dokonce i nějaký rebelové, což bych možná mohl stihnout ještě zabít. Naval supplies, tak a obchodník, takže mrknem na to, kde tady obchodníci jsou, nejsou. Tady je, to je v pořádku. Přemýšlím teda, jestli mě odvážet. Hangzhou mám 15%. Tady mám 39, kam se vozí tohle? Do Nipponu, což je tady. Asi by to nebylo lepší někde tady odsud právě. Je 6%, ale možná tohle dolů do Zanzibaru, anebo tady odsud do Zanzibaru. Protože ze Zanzibaru já to potom posílám dál. Tady je 20 dukátů, to není špatný, já ho pošlu asi sem, byť jsou tam jenom 3%. Tak to nevadí, a když tam potom pošlu ty obchodní lodě tady někam, tak se tam navýší ta síla.
Možná to bude k něčemu i dobrý. Tak já nevím právě, jestli je, no, tak, dobrá. Chtěl jsem říct, jestli je dobrý nápad tam posílat teďka ty vojáky takhle, ale asi jo, protože tady ty pohyby fakt jako přesuny jsou strašně, strašně zdlouhavý. Tak, já mu teda vystavím. No, tady ne. Vystavit nějaký monument. Tohle bych mohl dát, development. Local tax to není vůbec špatný. Pro něj samozřejmě, protože když pak ta země začne utrácet za ten development, tak je dobrý, že si sami pomůžou. A tady teda v Londýně máme ještě vystavit ten Inukšuk. Já ho dám. Tak, Inukšuk. To asi nebude stačit. Bude. Tak máme trojkovej. Máme tady pár budov k postavení ještě. Tohle později, já se nejdřív asi podívám na svoje vlastní. Bych to tady dohnal, jestli tady něco je. Tak armáda teda nic, navy může být. To je asi všechno, government, tady pár. Prostě už jenom čekáme, no, manufaktury nikde. To znamená, že teďka obchod subjektů. A tím jsme skončili. Tak, a teďka zase můžu vzít celou tu flotilu tady. Mrknem. Tohle ne. A tohle ne. Zase se sjednoťte v Norfolku. Mně se tady dodělávají ty transportní lodě pěkně. Tak, Protect Trade, co tady máme dál? Bordeaux, North Sea. English Channel, Chesapeake Peak. Caribbean, Malacca, Coromandel. Coromandel, Caribbean, Bengalsko, Siam, Malacca, Canton, Molucas. No ono by možná nebylo špatný. Brazílie taky 70 dukátů. Dá tam nejdřív tohle. 40x, kolik stojí ta loď? 40x, 11, 400 v pohodě. 350 dukátů, tak a znova. Tak, dalších 40 je na cestě. To vypadá v Americe. Jo, tady už se teda skončilo, ale nedobylí té Floridě toho tolik, nedobylí celou. A to je právě ono, že oni pravděpodobně si dobili jenom to, co jim náleží, nebo nechtěli prostě třeba navyšovat to skóre nebo něco a nedobili je celý, což je takový nepříjemný. Je možný, že to třeba ani nebyli schopni udělat vzhledem k tomu, jak ty země jsou jakoby veliký. Jo, to znamená, že pro ně zkrátka je to skóre vyšší než pro mě. Pro mě jsou ty provincie po 1% a celá vlastně ta kolonie je, jenom tady vidíte 10% celkově. Nebo možná nevidíte, počkejte. Jo, vidíte to, 10%. Takže to je potom relativně snadný. Jak to vypadá tady? 28, 23 to je málo. 37, 33 to je taky málo. A já se teda ještě pro jistotu podívám jednou, jak to vypadá. To oni už by to nechtěli. Proto to tam nejde takhle vyhlásit. Protože oni už si tady neudělali ani nároky, protože to nechtějí. To je škoda, no. To je škoda.
Dobrá, tak jo, odvezeme teda teďka tohle. Mezitím se nám dodělá nahoře. Je teďka jenom odvést ale no tak. Ježiš, Aituaya, Champa, Tondo, Ming. A Mizore teda nějaký rebelové, tam už si to vyřeší v pohodě. V pohodě solo tenhle ten trouba, to je v cajku. Tohle sjednotím. Takže Bengálci. A co je to za válku teda? Attacker against Ming in the Bengali conquest of Markham. Takže chtějí tohle. Jo, oni jsou to přímo Mingové. Aha, takže přímo na Minga útočí. No ale Ming je úplně rozdělaný. On sice má 70 tisíc, ale nemá nic. A jo, a je dokonce císařem čínským, takže když má tady pod 50 mandátů, tak má slabý jednotky papírový, takže tady ho Bengálec úplně vymaže. A já teda budu muset jet do té Aituaya. Je tam ještě Champa. 63, 11, to je v pohodě. A Tondo. Na to Tondo já bych to mohl využít. Tady je to totiž hnedka po cestě. Takže já bych mohl udělat ještě tuhle věc. Že si tady označím Tondo jako Vital Interest. Teďka teda nevím, co mám Vital Interest tady někde. Nevím, jestli je to v Evropě. Jo, já mám... Nemám, sakra, tak kde já mám Vital Interesty nastavený? Madurai. To je někde tady. Že to tady mám nastavený jako Province of Interest, nevím úplně teda přesně jako proč. Ale why not? Takže Tondo jediný vlastně bych chtěl dobít, takže dáme akcept. A uvidíme, jak to tady bude teďka s těma loděma a tím vším, takže tady mi vlastně jedou lodičky na ten... No to já ale potřebuju odvést nejdřív tuhletu armádu. Že já ji můžu odvést rovnou do té Aituaya dolů a pak ji převést dál. A škoda, teď jsem ve válce. Jsem anektoval jsem teďka Gujarat. Samozřejmě to všechno dáme VOCčku. Čím jsem teda zdarma dostal teda nějaký jednotky, to je docela pěkný. Tak, tady se můžu zbavit aspoň tohodle. Přejet sem. Jo, Ming tady má dokonce flotilu, vidá, tak to ještě musíme tady potrápit teda Minga na moři. Jinak asi v pohodě a tady ty teda lodě jsou válečný, tak já je přivezu sem, pak to tam sjednotím. Ty se sjednotíš s těma 8 obchodníma. Těhle 6 taky. To jsou ty dvě, co tam odvážím a tady jsou ještě dvě obchodní, které můžou přejet sem. Tak, takhle by to mělo vycházet. Škoda, no, nevyšlo to opravdu skutečně jako kousíček o pár dnů, že bych mohl začít anektovat další zemi. Tak abych to potom přidal zase VOCčku, byla by to asi ta Golconda, protože mezi tím chci dobít ten Vijayanagar. Asi žádný překvapení. A ty těsně to nevychází. Potřebuji utratit jenom pár, protože... Potřebuji utratit jenom trošku, protože na nový rok potom budu moct udělat novou technologii, takže možná... kde se to vyplatí? Dobytek, kde je dobytek nějaký? Až tady. Třeba takhle. Tak tady jsem po cestě ukradl nějaký lodě rovnou. Lol. Tak, vy tady čekáte, až se opraví. Já jsem ukradl dvě obchodní lodě hnedka tady někomu.
Tak, tohle můžeme vypnout, nalodit se a vylodit se pěkně tady doma. Tady už Bengálec jede naproti, takže tady společnýma silama už je porazíme snadno. A jsou transporty. A kde on má teda ty lodě? Ming. Nějak tady nevidím ty jeho. A tady má tu flotilu. Já musím pomoct tady teďka. Ta čampa tady nějaký lodě má. Společně s I2IO. Tady vidíte, jak rychle vlastně sundal tady to území a vidí, že ta I2IO je pro něj silnější soupeř. Respektive ona na počty je slabší, ale my víme, že je vlastně silnější reálně. Co se týče kvality. Což je docela teda vtipný, ale je to tak. Tak a já si můžu vzít rovnou nový kanony. Což budou samozřejmě Horse. Warhorse. Tak a tady můžu teda vylodit tu svoji jednotku. Tak píchne měsíc, takže v pohodě můžu vyrazit. A teďka těma transportama převezu další. Tak co je tohle? A to jsem se úplně netrefil, dobře. A tohle to je ta, jo, dobrý, to je ta válečná, takže toho můžeme využít. Že bych přivezl, a já už to asi nepotřebuju úplně vozit. Jako, můžu je tady zakotvit, ty lodě, to je pravda, by se opravili. A tady já vlastně můžu paradoxně. Tady není nic, no, tak to nemusím. Nemusím se ani o nic pokoušet. Tak kvalitativně o dost větší morálka skutečně, to masivně větší, takže tady I2IO nemá moc šanci. Kvalitativně ho prostě úplně rozsekám. Tady dáme zatím Outraged. Já to potom stejně využiju, protože toho jednoho diplomata použiju na co? No, na anexi té další země, takže v cyklu. Tady teda můžeme vystavět další monumenty, ale já spíš teďka mrknu na ty standardní budovy. To úplně právě nutně nepotřebuju. Tohle zatím stavět nebudu, nevím právě, jestli se to úplně vyplatí. Produkční budovy ty se samozřejmě vyplatí, protože tím, jak jsem jim stavil postupně ty manufaktury, tak ty manufaktury se teďka nedávno dostavily a tím pádem ten výdělek tady zase bude o dost větší. Samozřejmě záleží v jakém pořadí to potom děláte, jestli máte vůbec možnost. Takhle, možná pár námořníků, ale strašně nízký počty. Tak jako, takhle no, to asi musí stačit. A zbytek teda manufaktury. Vidíte, že už jich opravdu je pár, takže už tady není moc věcí, které bych potřeboval dělat. Tak, tady jsem vychytal I2IO-skou armádu a stackwipenul jsem jí doma. Docela hustý teda. A tady se mě snaží teda trošičku ten Ming jako trápit, ale myslím si, že celkem marně, protože mu tady můžu úplně jednoduše tu flotilu vyblokovat. A tyhle ty dvě jednotky já vlastně můžu i spojit, až je odvezu do toho Palembangu. To pak budu mít ještě o další kousek jednodušší. A to Tondo já musím dobít. A vida. Artist zemřel, takže si můžeme vzít toho dalšího artistu. Stability cost, construction cost minus 7,5%. No, za každý level minus 2,5%, což je přesně to, co chci. Vylepšit ho můžu na pětku, takže easy. Je za 50% jenom. Takže pohoda. Tak a konečně Town Hall a nový ideje. Teď je otázka, jaký by to měly být právě. Asi by to měly být administrativní, protože bych se dostal aspoň k těm dalším policies. Protože co jiného
co jiného já bych tady potřeboval. Mně by se právě docela hodili. Administrativní teda nevím. Administrative advisor cost. Possible advisor core creation cost. Humanist. National unrest. Tolerance, promoted cultures, religious unity, improved relations, nic moc. Expansion určitě ne, to už je na to pozdě, ekonomický jsou takový standardní, tam by asi jako nebylo o čem. Ale říkám si proč, no a je tady taková ta klasika religious, no. Už jenom ten Deus Vult by se vlastně docela hodil. Co bych za to dostal? Plutokratik, tolerance, fort maintenance on border, to úplně ne. Missionary strength versus heretics, religious unity, taky úplně ne. A to je všechno, tak to je pěkně blbý. To se mi ale vůbec nehodí do té kombinace. A eco by bylo co? Diplomatic relations, vassal force limit contribution. To není vůbec špatný. A National Tax Modifier, to taky není úplně nic moc, ale aspoň jako ten Diplo, ty Diplo Relations navíc by nebyly špatný. V administrativě Income from Vassal Liberty Desire na same continentu. Diplomatic Annexation Cost minus 15% vůbec není špatný. A National Tax Modifier a National Manpower Modifier plus 10%, to taky vůbec není špatný. Že to vypadá na admin, byť teda teď už tolik nevyužiju, ty bonusy, no. Core creation cost minus 25% není špatný. Přemýšlím, no ty religious by byly dobrý jenom kvůli tomu Deus Vult. Tam já to vlastně nepotřebuju nic moc, jako k ničemu moc dalšímu. Innovativ taky asi nemá smysl už teďka přemýšlet, no, tam sice něco advisor dobrý, ale nic moc jinak, advisor cost, aggressive expansion, impact minus 10%. No, to taky není úplně blbý, ale. Prestige, innovativeness, nepotřebujeme, technology cost, institution embracement, institution spread, monthly splendor. Free policies plus 1, advisor cost minus 20%, no, že kdybych vzal tohle, tak můžu teďka jako víc drtit ty země, protože aggressive expansion impact minus 10% není jako špatný. Tý administrativě by tam zase byl diplomatic annexation cost, ale to já taky úplně nutně nepotřebuju spěchat. Tam by byl lepší national manpower modifier. Ale já když vezmu innovativ, tak vlastně budu mít levnější technologie a budu dostávat monarch point navíc díky free policies, takže já dám innovativ. Byť to teda působí dost jako protiintuitivně. On si myslí jako, že mě tady fakt může blokovat, nebo co? Tak to je dobrý for. To je teda dobrý for. Kam pak jedeš? South Korean Sea. A to už mi ale nemůžeš nikam ujet, ne? Jete smůle. Mně se potopily teda akorát ty lodě, který jsem ukradl předtím, takže to je v pohodě. A potopil jsem mu vlajkovou loď a ukradl jsem 7 dalších lodí, takže... lol. No a teď už mu ty lodě tady vyblokuju a už nemá kam s nima ujet, takže tam už neudělá absolutamente nic. Já si rovnou přejedu teda sem, abych ty jednotky potom převezl rychle a... Přemýšlím, jestli by mi na to stačilo, jako jo, stačilo by mi na to těhle 27 000. Já to asi udělám. Že tady mi 40 000 stačí, abych to tady podobíjel. A tahle jednotka může normálně přejet dobít to tondo. A tady ho vypnu. A dobiju.
Byť to není moc jednotek, tak by to mělo úplně v pohodě stačit na rychlý dobití. Tak, eye to eye je dobrý a tady už je to podorážený, takže já tady možná dám i ať je to takhle autonomně. Ať se s tím nemusím nějak zabývat. Tak, tady jsme akorát vypli teda tohle. Dobře, já když to teďka dobiju, tak oni mi to možná přisknou ještě včas. Ten je vyblokovaný, ten nic neudělá. Přemýšlím, když jsme teďka ve válce, jestli by se toho dalo využít. Asi ne. Tak, tady ještě nějaký sjednocení těch flotil, že jo? Tak, výborně. Koromandel, 19 obchodních lodí už tam je, to není vůbec špatný, to se nakradlo docela solidně. Teď když už jsme u toho, tak se podívám, jestli jsem náhodou ještě nenakradl nějaký v další lodě. No, tady máme další 3. Takže nakradl, skutečně. Právě výhodné. Tak, a tady teďka můžeme zase znova sjednotit, takže tebe nechcem. A zbytek je v pohodě a pojede do Norfolku. Tak. Výborně. Tady dostanete teda admirála dalšího. A pojedete hlídat. Já dával jsem tam tu Brazílii. Nebo ne? Malaka, Karibik. Jo, dával jsem tam Brazílii posledně. Co bychom tam ještě potřebovali? Cape of mis dobrý naděje. 200 dukátů navíc. Holy. Spousta dukátů, takže můžu dát stavět dalších 40. Už se blížíme pomaličku maximu. A mám dokonce i ty manowary. Myslím, jestli je postavit nebo ne. Abych měl jistotu potom proti tomu Španělsku. Že budu mít mnohem větší flotilu, než má on. To je asi jedna z takových největších chyb, kterou já tak nějak dlouhodobě dělám. Že toho Španěla vlastně podcením, co se týče počtu lodí, a pak mě vždycky někde jako potopí flotilu a já pak mám problémy. A když se podíváte, tak on teďka má sice 30 velkých lodí, ale to furt nemusí znamenat, že bych byl jakože na koni. Jo, takže tady já možná, blbý je, že... A tak já manowary teda začnu stavět tady. Tady takhle na pobřeží. Takhle. Nevím teďka kolik, tady to bohužel to číslíčko mi trošičku překáží. Takže nevím, kolik jich přesně bude, ale sjednotím to aspoň s těma transportama, ať tady zase, kdybych převážel ty jednotky v těch válkách potom, tak aby v tom nebyl úplný bordel. A hele, Ming teda útočí zpátky, snaží se, ale to už bude chlapče, pozdě. Tak, Le General. Ta Tondo dobito. Takže to tady rovnou dorazíme, ty dvě lodičky. Ještě jednu z nich jsem ukradl, tak to je fakt, jako musím říct, že to je po dlouhé době průchod, ve kterým teda jako kradu lodě jednu za druhou. Nevím, jestli je to nějaká náhoda, či co. Tak a já se vylodím někde tady, pomůžu to sítnout asi. Tak Tondo, bohužel nic. Nedá se svítit. To je hodně něco, s čím člověk musí počítat. A kde pak mě okupuje? Ježišmarja, on je na sever. Se jako nechce vyloděvat přímo u Minga, protože to nemá moc jako smysl, ale... Možná si budu muset. Jo, asi jo, já tam asi pojedu s těmahle těma loděma. Teda s těma jednotkama.
a s těmahle pomůžu to tady sídnout. Byť tam není generál, tak já ho tam nějak úplně nepotřebuju. A nebo ještě můžu udělat to, že to tady vlastně sjednotím. To je možná lepší, protože Mink, aby mi tam náhodou někde, aby mě tam někde náhodou nezaskočil, tak já to udělám takhle, že to sjednotím do jednoho oddílu. A prostě to na prasáka odvezu všechno, všechno sem. Dokud je vyblokovaný, dobiju mu hlavní město, ať to skóre je vyšší a mezi tím se to tady podoráží. To bude asi lepší varianta přece jenom. Tak a já teď konečně můžu teda postavit ty town hally. Bez subjectů nejdřív, děkuji. 72 dukátů jenom to stojí. Tak to je hodně low. To je teda hodně dobrý for, no. 72 dukátů. Ještě mi zbylo 10 000, aha, dobře. Tak tady nic. Tady jo. Teď co vám ještě, že bych pomohl? A to nemá smysl, oni mají tak malý území, ty mý subjekty, že tam bych si fakt moc nepomohl. A pořád vlastně nic ty pece, žádná pec zatím nevznikla nikde. To je docela zajímavé. Force limit. Přemýšlím, jestli to k něčemu vůbec je, sakry stavět force limit. Asi ne. Tak, manufakturky, už se blížíme tomu konci, tady to vidíte fakt jenom pár budov. Mám do všeho už zainvestováno je, takže už nepotřebuju vlastně nic v zásadě. No, tak Mink to teda tady okupuje nahoře, což je trošičku blbý, že mi dobije i tu kolonii, tak to bude otravovat. To se nedá nic dělat, no. Tak, dostavujou se první manovory. Tak, teď jsem mu porazil tu flotilu, dobil jsem ho, tak mu dobijeme. Dobijeme postupně tady hlavní město. A zemřel nám další poradce. Global tarify improve relations. Žádný další jako bonusy lepší tady nejsou, co? Lepší by bylo jako diplo reputace. Rate efficiency je taková jakože OK, ale k čemu? Tak já dám asi improve relations, no. Mě to v podstatě jedno. Devastace, nevadí. Tak a kde pak se ukradly ty lodičky? Tady. To postupně nahážeme. Jo, a tady to já udělám ještě takhle. Čekám, až odjedou, takhle, že to sjednotím a vydám z toho jenom tyhle ty lodě a mám to teďka posjednocovaný zase tak, jak mám, takže váleční lodě, velký galeje a k tomu potom vlastně ty transporty s těma galeony jsou ty velký, že jo, heavy ships. Jasně Mink a já jsem mu mezi tím dobil for, výborně. Takže jako není co řešit. Tady se to okupuje postupně, ty důležitý forty já jsem mu dobil. Bengálec si to tady teda hlídá už doma, protože tady Aitua je nějakou armádku měla, ale tam i když to Mink doplní, tak si myslím, že není schopný vyhrát, protože Aio na počty vyhrál. Trošičku škoda, ale nebyl by schopný kvalitativně vyhrát, protože ty Mingovy jednotky jsou hrozně papírový, takže úplně v pohodě. Nope. A tady bohužel já prostě nemůžu nic udělat, no. Tak,
Teď se dodělali tedy ty manowary nějaký asi, ne, se dodělávají obě dvě skupiny lodí. Tak Švédsko nemá konečně dědice. Takže možná, přátelé, možná se dočkáme. Je mu 22. Takže přece jenom zdědil to teda ten Scilly a stihnul umřít. Jemu bylo 50, že jo, nebo něco takového, že velmi rychle umřel, ale nastoupil po něm dědic, který mu je 22. Škoda jenom je, že nemůžu claimnout ten throne, protože nemáme stejnou dynastii. Takže teďka musíme doufat, že... No to víš, jo. Teďka musíme doufat právě, že ten jeho císař prostě umře bez dědice znova. Čampa to vzdala. Dobrý. Už je to skoro hotový tady. Já mezi tím dobiju tenhle ten zbytek. Tak, kory na Kamčatce hotový. Transporty já tady můžu nechat. A ty bojové lodě... Tak vyblokuju tady ještě nějaký ty flotily, co tu jsou. Zase další loď ukradená. Tady vyblokujeme, no. Tady to můžeme sjednotit. Takže fakt jako i z minimálního množství lodí já dokážu ukrást vždycky aspoň něco. To je prostě neuvěřitelný. Tak, dodělala se kolonie teda na Kamčatce, ale... Tady teďka asi žádný další kolonie dělat nebudu, protože když ji udělám, tak ji akorát dobije, takže to s tím Mingem fakt teďka nemá smysl se tady pokoušet. Vidíte, že tady odsud vlastně i ujel ten kolonista, což je další ta nepříjemná věc, že ten kolonista odtamtud vlastně zdrhne. Se hold nedá nic dělat, no. Tak, 6 hills, no, docela to trvá teda. Ale vidíte, že 35% i přesto, že hradby drží, takže docela good. A já začnu postupně teda vylepšovat tohle. Tak jedem, 49%, mezi tím dokonce Yamana se vylodila. Leave it be, to nepotřebujeme, tak výborně. Jenom rychle dobít ten zbytek, nebo přemýšlím, jestli bych tu neměl nechat tu Yamanu to dobíjet. Možná bylo asi nejjednodušší. Tak, kde pak? Produkce, to je jasný. Manpower, trade, joha, vy nemůžete produkci. Trade nebo manpower. Ani jedno není špatný, ale asi bych dal manpower. Tady vidíte ten potenciál na coal. Jo, coal se může objevovat, až když je enlightenment present. Aha, až když je osvícenectví. Takže proto se ještě nespawnlo nikde. Tak to ano, tak to chápu. Tak to potom chápu. Takhle, to musím jenom dobře... zase vyklikat, protože tam mezi tím bude určitě ten jeden manowar. Jo, tady. Takhle. Tak, do Norfolku. Nový mercenaries. Dobré. Tak. Takže tebe nechcem. Sjednotit. Dostanete Le Admiral a Protect Trade. Chesapeake Bay, to já mám pocit, že někdo hlídá. Jo, to už jedna flotila hlídá, takže to ne. Ale přemýšlím, jestli bych to neměl poslat teda někam sem, třeba do toho Adenu. To je sice jenom 15, ale navýšil bych tím to převážení těch zlaťáků je na mno, uvidíme ještě. Bordeaux, tam nikdo pravda není. Karibik jo, Bengálci 30, Koromandel tam už jednotky máme. Siam, Malaka, Malace jsou, teď nevím, jestli Malaka, Molukas. Malaka je, ale Molukas není, že jo. Brazílie, Česobě, jo, Molukas teda není.
80 dukátů, Filipíny taky nejsou. Zanzibar by nebyl vlastně špatný taky. Panama, Ivory Coast máme, Sevilla nic, White Sea nic. Amazonka, Gujarat, Burma. To už jsou potom takový jakože nic moc lokace. Takže asi by nebylo blbý teda Molukas nejdřív. A pak další flotila. Yes. Pak další flotila půjde. Ale co se to tady děje? Jo, už to Španělé dobíjejí. A další flotila vlastně, tak to bych potom poslal asi do toho Adenu nebo tady do Gujarátu. Bych tomu tady pomohl, nebo případně do Zanzibaru a ještě potom dál. Bych to tady měl vlastně celý ten chain takhle z té Indonésie. Bych měl takhle postupně, abych ho měl pokrytej úplně až sem. To znamená pak teoreticky ještě dát jednu flotilu do Bordeaux. Tak, teďka sjednotíme ty manouvory, takže... Tebe nechcem. Transporty tam schválně nechávám, protože to sjednotím přesně v Calais. Kde tam jsou ty transporty, tak. Takže mám 16 velkých lodí zatím. A co já můžu teďka už dělat právě, tak je tohle. Takže... nebo vlastně nemůžu. A ono to staví Varga Leony, a ne... A ne to, to je blbý, tak to ne. Já myslím, že to bude stavět manouvory, když to máte stejný typ, ale ono to bohužel staví tu klasickou jednotku, kterou tady máte, to znamená Varga Leony. Ach jo, no nevadí, no, tak znova manuál. Dám po dvou. Budu mít právě dvě bojové flotily, abych jednu mohl vozit někde, já nevím, do Ameriky, nebo tam někde, a jednu třeba v Indonésii, pak je postupně povyměnit tak, aby vždycky pak třeba do Evropy se mohla jedna jednotka vrátit, nebo flotila. Tak, to máme tady manouvory, 680, takže posledních 40, akorát to vychází, posledních 40 VOCček, a tím bych ty flotily měl ošetřený. A oni se splatí, takže to je v pohodě, že to stojí něco navíc. Mě v tuhle chvíli nemusí nějak extra trápit. Tak, 39, 40. To máme vyřešený, tady teďka dostavíme nejdřív klasický budovy. Ještě ne, government teda už máme postavený víceméně, to ještě Kamčatka nějaká, to není tak důležitý už, produkční budovy můžou být, nice, taxa, tady nic, armáda, nic moc, ale tak lepší něco než nic. A pár těch manufaktur teda ještě. Tady fakt není nic, to už jsou úplně minimální, jo, tady to vidíte, Kamčatka asi pravděpodobně. Úplně minimální, to není Kamčatka, ale na druhé straně asi na Aljašce, úplně minimální vlastně výdělky, což nemá právě smysl vůbec stavět v tu chvíli. A tím pádem, teoreticky se můžu rozhodnout ještě, jestli nepostavit tohle. Tak. A Burglas to asi nemá velký smysl. Co dál? Manpower increase. Můžu postavit doma. 360 to asi stačí v pohodě. No tak asi jdeme stavět univerzity. Pár univerzit tady jako mám, no, ke stavbě.
Tam je to od těch nejlevnějších, možná. I když to jsou vlastně provincie se dřevem, že jo, tak to je vlastně fuk. Ale... Tak asi začít doma, no, tady nějak postupně... Postupně stavět. Takhle... To je strašně chytrý národ, tohleto. To bude strašně chytrý národ. Tak, dělám to proto, aby se tam potom co nejrychleji rozšířila i ta instituce a samozřejmě to zvyšuje tu pravděpodobnost, že se tam potom spolne to osvícenectví, takže lepší je to mít, než na to nemyslet vůbec a nemít to, takže asi tak. Skóre je 63%, takže to vypadá velmi dobře. A to si klidně můžu dovolit. Tak, ukradnete další dvě lodě. A dáme si dietku. Katedrála v Pikardii. V Darby tam jsem to určitě dal. Je to tak, takže univerzita se staví. Easy peasy. A tady někde ještě můžeme něco postavit. To bude asi tady, co? Tak to bude muset počkat po válce potom. Tak, tady jsem mu teda potopil ty dvě lodičky. Tady ještě potřebujeme dobít teda tu pobřežní provincii, na kterou se ta Yamana úplně vykašlala z nějakého důvodu. Já nevím teda proč, ale budiš. To je poslední provincie, kde jsou ty dvě lodě, které tady otravujou. Tak, a já můžu teda přejet, můžu, super. Můžu přejet dobít další fort. Ale tady má nějaké jednotky dokonce. Local traders demand aid. No jasně, 100 dukátů vám dám, úplně v pohodě. Mezitím se opravily tyhle ty lodičky. S těma nevím úplně kam přesně pojedu, ale to se ještě rozhodnu a teďka tady už nejsou žádný teda flotily, které by mě ohrožovaly, takže můžu jet v pohodě zpátky. Maličko mě to teďka zdržuje, protože už bych chtěl dávno bojovat teda tady s tou sundou, abych to měl splněný, ale to se holt nedá nic dělat, no. Tak, univerzita dostavěná velmi rychle. Někde něco okupujou, jo, tady dole. Asi není něco, co by mě mělo trápit. Jsou tam dokonce mý subjekty, jak vidíte, takže úplná pohodinda. Tady se to mele mezi sebou. Kam já s těma jednotkama, ale pak... Tady jako nemá smysl. Nemá smysl jet na ten sever, z toho nic nebude. 74%, no je to o ty eye to eye, no. Ta eye to eye tady dělá nějaký skóre. VOCčku tady dobíjí něco. Tak, další kolonie je teda hotová. Ale musíme počkat po válce, pak začít stavět další dvě, no. Přemýšlím, jestli pro mě má smysl právě tady jako dobíjet tyhle ty provincie, no ale asi jako má, no. Že tady je subjektů dost na to, aby se to tam poduráželo, takže já tam fakt nemusím jezdit do té eye to eye. Spíš to co nejrychleji potom odvezu odsud. Tak, tady stejně už nemáme co. Takže on tu eye to eye podle mě by jako měl uzavřít rychle, ale tam je blbý, že on možná nechce kvůli tomu, že... možná kvůli tomu, že vlastně to beru jako já na sebe, to území. Se schválně podíváme, to dílčí skóre, jestli se dá vlastně podívat.
Takhle by možná... Ne, nešlo by to. Ale takhle se to počítá, že jo? Takhle je to versus Bengále, co je to minus 77%. Takže má 77% proti I2I. Což vlastně je ten jeden velký fort tady, no. Prostě vidět, že mu chybí ten jeden fort ještě dobít. Tak já tam asi jako někam tady pojedem. No hurá, ukončil to. Paráda. A fakt to možná bylo jenom kvůli tomu fortu, no, že čekalo, až se to dobije. Bengálec. Jo, od Minga teda raz, dva, tři provincie a z Aituai 1, 2, 3, 4, 5 provincií. Takže dohromady docela dost si vzal. Hlavně to bude mít spoustu developmentu, takže jako zajímavý. A můžu já dojet až, nemůžu dojet sem pěšky, protože tady já nepřejedu. Tak můžu projet tak maximálně sem. S Black Flagem. To znamená, že tady převezu rovnou ty lodě. Tak. A máme tady poslední government reformu. Jo, výborně. A poslední government reformu, čímž splním další misi. Takže maximum absolutismus, administrative efficiency je pro mě velmi zajímavá. Free policies je taky zajímavý, protože mám vlastně od každé té skupiny plus jedno navíc. Ale já mám monarch pointů dost. Já mám monarch pointu víc než dost, si myslím, takže tady asi se opravdu vyplatí spíš ten absolutismus, který i přes všechny ty bonusy, tak mám docela jako velký. Takže asi to ono. Tohle určitě ne, to není takový zázrak, ale já vezmu tohle, no, já vezmu absolutismus. Díky čemu už mám teda maximum 35. Vůbec není to jako vůbec není špatný. Vůbec není špatný. Tak a mission fulfilled. Ne, že by to něco znamenalo. Dostaneme za to co? Maximum absolutismus. Jo, takhle. Oranžisti triumfujou, takže dostanu dalších 20 absolutismus. Aha. Tak to pozor, tak to je zase velmi dobrý. Jsem si možná mylně myslel, že to bude jiný ten. Tak to je 55 absolutismus. To je vlastně jako docela drsný teda. Máme 20k, jo. Vlastně děláte srandu, ne? Jo. Tak já to tady mám všechno teďka utratit zase. Takhle. Teď založíme teda další kolonii. Tady jedna. To po tisícovce, takže já tam můžu dát klidně 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak 7000 jednotek takhle, který to tady budou podorážet vždycky. A teď potřebuju tuhletu jednotku rychle převést. Tak, mezi tím se dodělala ta poslední flotila tady. Takže takhle, tohle nechceme. Tak, do Norfolku všechno. Dalšího legenerál. A hlídat teda... Asi Zanzibar, no. 62 dukátů je docela dost. Tak a máme tady novou debatku. Co tady máme za debatu teďka? Missionary ne, kolonistu ne. Merchant navíc možná ano. Global tarify úplně nepotřebujeme, cost to fabricate claim, spy network construction diplomat jeden navíc, se možná hodilo,
DK by taky nebylo jako špatný. Recovery, sailoři to ne. Já vezmu toho diplomata. Jasně. Ano. Jasný. Sailoři, korupce, military, jo, a je to tam. Dobré, to šlo rychle. Tak, 20 tisíc, jo, říkáš. Co s tím? Ježiš, Ryukyu separatisti, už to úplně vidím, co s tím. Ach jo. No a můžu pomaličku utrácet tady za governing kapacitu. Když jsme u toho vlastně, tak já se můžu podívat, kolik teďka mám. 740 jenom z 1550. Wow. Tak to je hodně solid. To je hodně v pohodě teda. Takže já asi vystavím... Co já si vystavím, sakryš? Manufaktory, tohle tak asi hodíme klasickou kontrolu zase všeho. Tady asi nebude nic jako zázračného. Můžu jako pár budov, no, ještě jako postavit, ale... A takhle... Aby jako asi jim aspoň něco stavělo, když už jako jo, ale... Už jsou fakt jenom takový drobný znouzecnost. To fakt ne. Manufaktury. Pak tady možná, jestli něco, asi ne. Coastal defense. Asi pro mě nemá moc smysl doma stavět. Manpower. Jsem říkal, že radši ne. Zbytečně si nebudu zaplácávat vlastně ten slot. Tak, mrknem. Asi nemá smysl jamáně stavět. Tady je všechno vystavěný. Šampeň, to asi nemá smysl. Takže tady nic. No a tím pádem teda máme hotovo, co se týče budov. A žádný monumenty ani nemůžu postavit. Staví se asi budovy možná nějaký. Až se tady potom ten monument objeví, tak bych ho postavil. No ale to je přesně ono, že už se dostanete do tohohle toho bodu, kdy skutečně jako nemusíte už potom vlastně dělat nic. New Spain declare war on Crown Colony English Columbia. Nový Španělsko zaútočilo na Kolumbii. No, chlapče, to si zkoukou trochu velký sousto. Vzhledem k tomu, že se můžu přidat na stranu své kolonie, ale otázka je, aby mi nehrozila válka se Španělskem, ale ne, oni by to přijali. Takže nic. Nic si brát nebudete, já vám dám šmejdi. Já vám dám. Tak hlavně tu trápit. Tak a teď potřebujeme teda akorát rychle sundat ten palembang. Ty další nesmysly, co tady jsou. Tak, Franco-Dutch tensions, takže máme tady nějakou teda tenzi mezi námi a Francií a můžeme si vybrat vlastně, jak se k tomu postavíme. Jestli jako pozitivně, kde je tam teda event Le Prisoner de Holland, jakože se stanou teda nějak asi našima vězněma, a nebo si s nima vylepšíme vztahy, ale já s nima nepotřebuji vylepšit vztahy, naopak, já potřebuji vylepšovat vztahy s těma ostatníma. Uvidíme, co ten event teda udělá, no, jestli třeba tam budou nějaký nároky nebo něco, bych si uměl představit docela. Tak, teď mě teda vycucají všichni oprachy a to už mě v tuhle chvíli nevadí, takže whatever.
Tak, tady jenom teda rychle převést armádku, šup. Soldiers Bengalsko 18 000, ok, může bej. Tak a Sunda je skutečně pořád jenom s Palembangem, takže já udělám tohle. Conquest a dám Palembang a Barus co-belligerent a můžu dobít Palembang a Barus dohromady. To je nápad. Tak, tady už to můžu vozit při jednom. Jej, chybka, já jsem chtěl anektovat rovnou další zemi. To byla zbytečná chybka, no nevadí, tak se stává. Tak kde je? Jo, tady je ten port. Potřeba zjistit teďka, kde právě je ten přístav, abych pak mohl ukrást další lodě. Jo, může bejt. Mezitím se mi tady udělalo těch pár jednotek. Sjednotit. Špatný uniformy mají chlapci, jo. No jo, no, co se dá dělat. Co se dá dělat? Hele. Výborně. Úplně tak, jak jsem si přál, nalákat je do fortu. Má zamčený pohyb. Naschledanou. Přijďte zas. Zbylo mu 13 000 a já tím pádem můžu teďka ty jednotky převést sem. To znamená, že já vezmu polovinu té flotily sem. Teď si jenom odskočím tady. Krásně nám to vychází. Jo, já už vím, proč jsem vlastně nedal. Proč jsem nedal anektovat další zemi, protože já jsem vlastně počítal s tím diplomatem navíc a já jsem nevěděl s tou debatou, takže proto. Už je mi to jasný. Tak, tady už můžeme přejet. Dobrý den a nashledanou. Nezdrhne, jo, to je právě ta výhoda, když ho někde takhle vychytáte a zamknete na ostrůvku, tak vám ta jednotka neujede, takže vy jste kvajpnete na tom ostrově, nehledě na ty počty. Takže teďka už je to taková papírová záležitost jenom. Tak, ty obchodní lodě zase můžeme převést standardním způsobem. A tohle je myslím normální flotila, ale kde je těch? Jo, tady. 25. Tak, si to vyřešíte. A vy už můžete jet vlastně taky. No, takže ten tady nemá moc šanci už cokoliv udělat. Jo, ale viděli jste, že i tak, jako na počty, že nebyli na tom až tak hrozně. Že jsem na tom chtěl jenom ukázat to, že by se právě, kdyby si to člověk nepohlídal, mohlo stát to, že by vás někde mohli třeba překvapit těma počtama. Jo, kdyby byla ta umělá inteligence výjimečně trochu chytřejší, tak nikdy nevíte, kdy si naberou třeba žoldáky. Jo, já mám 20-30 tisíc, že jo, takových těch grand company. No a kdyby to spojili s tou svojí armádou, kterou tady mají, tak by vás najednou přečíslili a znamenalo by to, že by vás pak porazili. Jo, takže bacha na to. Taky už se mi to několikrát stalo, že jsem to takhle vlastně podcenil, pak jsem se jako šeredně divil. Tak, tady já teďka musím odvést ještě tuhle jednotku směrem sem. A tady ji pravděpodobně teda nechám. Protože ji propojím s touhletou jednotkou, pidi jednotkou, která je tady, která se teďka postará o ty rebely. Indiány teda, lépe řečeno asi. No hurá, tak Palembang je takřka hotov. Za tady mi 40 000 vojáků už v pohodě stačí, abych to tu podorážel. Tak, stack wipe.
strategický Forza fungoval, že nemá Barus nikam, někam kam dojet. A já můžu vystavit Panamu. Jej, Panama. Super. Samozřejmě dáme stavět, teď nějaká legrace. Kolik mi to zbylo? 23 tisíc. No, tak už je minimum. Tak, Palembang to vzdává, ale samozřejmě Palembang já chci, aby mi dal úplně ale zguté. Tak, děkujeme. Teďka chci udělat rovnou další věc, tohle. Pokud na to myslím, tak jenom zkontrolovat, jestli je to všechno nastavené správně. Zatím celkem jo. Tak, se zbavíte tohle a ten druhý jede tady vedle. Vodě. Jo, teď se o mě rozbijou ti rebelové, tak v pořádku. Musíme dobít teda to hlavní město. No, asi dřív dobiju ty rebely. Spíš from naval battles, from land battles. Do konce hry, admiralty. Ani jedno z toho není výrazně špatný, ale přece jenom land battles jsou důležitější, že na tom moři tolik bojů vlastně jako většinou neprovádíte. Takže tam je skutečně jako lepší zaměřit se na spíš ty pozemní jednotky. Tak, výborně. Tak. Šup. Teda dobít tohle, zabít tohle, sjednotit to. Ty jo, jde to sjednotit, ale asi tady někde uprostřed. Diplomatická technologie nová může být, to ale znamená možná lodě vylepšovat a teď nevím ale jestli tady nějaký jsou, jo, vypadá to tak. 90 lodí vylepšit, oh shit. To bych měl asi udělat už někde dole. Zakotvit třeba někde tady, aby se to dalo opravit. Nebo opravit, no, vylepšit, jo. Ono to je, jako vám to píše, že je to opravení, ale vlastně není. Tady to stejný, 62 lodí, takže takhle. Stacionární, no, tak to je spousta lodí teďka vylepšení. Ale překvapivě VOCčka ne. To je docela zajímavé. A tady ty manovary ještě teda. Jasně no. Dobrá, takže ještě to uděláme teda takhle. Ano, ano, ano. Jo. Hle. Děkuji. Sjednotit a vylepšit. Tak. 47, tak ještě 3 bych udělat mohl potom. Abych to měl krásně zaokrouhlený na 50 lodí. Ale teď to není tak úplně nutný. No a hlavně chci se podívat, jo, a otevřelo mi to konečně teda ten aukční dům. Takže zase spousta vylepšení. Já pořád asi stavím ještě nějaký budovy, lodě a tak dál, takže to nepůjde úplně asi všude, ale i tak. Kde to půjde, tak to určitě postavím. Tak Francie tohle nic. Jak to vypadá s tím Švédskem? Už jsem mu narodil dědic. To je fakt bída. Tady je Wittelsbach. Kdyby tady nebyl Wittelsbach, tak bych to
tak bych to i přijal s tou Skandinávií, udělal bych to jinak, ale oni prostě otravujou ti Wittelsbachové tam. Ach jo. No, tady tě musím teďka vyblokovat, co? Co on by jinak tam těma loděma to zablokoval, já bych tam nemohl dojet. No jo, no. Kanál in English Columbia delayed. No, jak se zdrží, to nevadí. Tady už je to teda doražený, takže můžeme ukončit. A tady teda je, to musím zase dobít zpátky znovu. Ale jako nemusím teoreticky, no. Jo, on ještě může přijet tady z té druhé strany. Já jsem si ho vůbec nevšiml. A tady právě ideálně, kdyby se mi podařilo mu vyblokovat úplně tu flotilu, no. Tak, Barus samozřejmě chci taky komplet. A není to ani moc aggressive expansion, takže... Takže to právě nikoho moc tady netrápí, což je pro mě teda velmi dobře. Tak. No a teďka ale kam s tou jednotkou, aby neumírali zbytečně. A budu muset asi splitnout. Polovinu poslat sem. Můžu mít ještě nějakýho, jo, generálu můžu mít dost, takže tady jim dám ještě generála. A budu tady mít o jednotku navíc. Já to pak stejně budu chtít převést směr Indie do toho Vijayanagaru. Pět lodí, wow. Takže uvidíme, tak step wipe. Pak teda tady. Tady. A tady. Karpecíčnu už, aby nemohl tady naspamovat ty zbytečnosti, které tady spamuje. Tak, šup, podorážet, šup, šup, šup. United Crowns Kongo, jo, si tady dělá nároky nějaký. Tak, potopit ty lodě, další tři. A teď už to nemá význam, ani brát tady něco nemá význam, skóre je 99%. Takže už si teďka můžu svobodně volit, co od nich chci. To znamená, já potřebuju 100% tohle. Musel bych to teda nějak takhle propojit. Bych to měl takhle jako aspoň při jednom. Možná takhle, když to dám 87, no vidíte, že tam není žádná další země právě, takže asi takhle, když teoreticky ještě, když to dám takhle možná, tak to bude lepší, takhle šlo by, jo, takhle, já to vezmu takhle podél pobřeží, abych mu potom dobil tu druhou polovinu. Je takhle, je to asi nejlepší. Byť je to teda hodně aggressive expansion, tak teď už nejsou země, vlastně neexistujou země, které by do té koalice mohly jít. I kdyby chtěli sebe víc. Jo, takže pro mě je tohle to teďka výhodný deal. Akorát teda nebudu mít asi úplně Monarch Point na to, abych to jaksi tady nakouroval, no. No, ale máme teda splněnou tu misi tady. Takže do konce hry VOCčko Force Limit plus 10%. Nice. No a zároveň jsem tím splnil to úplně poslední. A za to dostanu teda akorát nějaký dukáty. To privilegium se vylepší, takže tam bude trade efficiency. A další force limit, takže to je o 20% už navíc za dvě mise. A 5 merkantilismus, což teda konvertovaný nebude, protože merkantilismus mám jenom na 33%, ale to mi nevadí, takže v pohodě. Tak. Takže to bychom měli a zbývají poslední dvě mise, jestli se nepletu. A tou jednou misí je teda dobít Granadu a druhou misí je zajistit si přítomnost ve Stockholmu.
a zbytek je v podstatě jedno. Tak mám 100% Crownland, takže estatey nemají absolutně žádný Crownland už, což je docela vtipný, že ještě nějaký vliv mají, když vlastně reálně neexistujou. Ale budiš. Tak, teď rovnou teda všechno, co jsem tady sebral, tak přidám do obchodních společností, abych na to nezapomněl, to je jedna věc. Druhá věc je samozřejmě to, aby tam zbytečně nejeli ti misionáři pracovat. A můžu tady teda vylepšit nějaký ty obchodní centra další. Takže tím zase navyšuju i ten výdělek. Teďka tady teda nějaký další věci. Tady. Šup. Investice, a dokud na to myslím, tak abych to měl z krku. Hele. No samozřejmě. Musel jsem se prostě aspoň jednou netrefit, to je taková Daveova klasika. Tak, investice máme hotový, tohle je hotový, zbylo 8000 dukátů, co s tím? Obchodní budovy. Nejdřív u sebe, všude, kde to půjde. Ono se to nezdá, ale když se to potom nasčítá, tak to udělá třeba dalších... nechci říct úplně kolik, jo, já 200 dukátů třeba řeknu, něco takového. Takže určitě příjemný. No a tím pádem já se tady nemusím už nějak výrazně roztahovat, ale samozřejmě chci tady dobít nějaký další věci. Takže já můžu začít anektovat. Anektovat Golkondu, anex, a teď tady musím vymyslet nějak s těma jednotkama. Vyjajnagar asi nemá moc jednotek, 53 tisíc, 37 má tady VLCčko, já bych tam odvezl tyhle ty dvě jednotky. A nechal tady jenom jednu, tuhletu. Ta by to pokryla, si myslím. Ježišmarja. No jasně, že někomu jinému, takže Lodevík si musí ukrást zpátky svoji flotilu. A ten zbytek týhletý flotily teda ještě přerozdělit, to znamená... Vy poplujete sem. Tyhle transporty se zakotví tady. Jo. Tady pak musím ještě vylepšit ty lodě. Abych mohl převíst, nebo ne, vlastně já musím převíst ještě tohle. Jo, ale stejně pro mě je lepší vlastně to jako sjednotit. Tak, Austrálie tady útočí. Pozor na ně. Na další zemičku, tady dobili nejdřív tohle, teďka útočí na nějakou další Ngatiranguini, což je tohle. Úplně v pořádku samozřejmě. Tak, tohle je v cajku. Jak jsou na tom Španělé? 306 tisíc, jako nemají tolik jednotek. Jako takhle, mají hodně, ale nemají jich zase natolik, abych jako z toho byl nějak úplně posazený na zadek. Což je teda jenom dobře. Jo, tady ještě jeden Manowar, hele. Zapomenutý chudáček. Tak já to ještě vylepším. Já se ještě polepším teda. Že tahle jednotka tady může zůstat. A tahle flotila teď odveze tuhle tu jednotku a ta dobije Vijayanagar. Asi jo. A co dál? Pak už jedině to Španělsko. Španělsko, to asi je jako jediná volba. Přemýšlím, jak já to tady udělám. New Netherland má poměrně dost, já přemýšlím, že bych ještě postavil nějakou jednotku tady do té Severní Ameriky, aby to bylo potom snazší. Hm.
Že oni, já nevím, jestli by to tady jako nějak dohromady zvládli. To nový Španělsko je bohužel loajální, takže ono s těma svýma 130 tisícema tady hrozit bude. A já tam nějaký jednotky budu potřebovat. Budu potřebovat teoreticky i nějaký doma. Tady mám kolik? 110. Tady mám jenom nějakých 200, jenom 200 tisíc jednotek. 250 i s tímhle, plus by mi pomohli Rakušani. Ale tady to prostě může hrozit ještě nějakým průšvihem, takže pro mě bude možná lepší skutečně vystavět třeba ještě jednu 60 tisícovou jednotku. Já počítám s tím, že Španěl nějaký část má odvezenou jinde, takže já kolik mám limit? Limit je v pohodě, takže já si můžu dovolit skutečně vystavět tady jednu jednotku a nevím, jestli mě to dovolí, ale mělo by to. Jo, dovolí mi to tady postavit. Teďka jenom potřebuju najít, kde je supply limit, aby mi tam ty jednotky zbytečně neumíraly. Ale já je můžu zase splitnout, to je fakt. Já bych je dal někam sem. A tady. Tak, abych je splitnul a pomohl vlastně dobíjet postupně všechno tohleto. Tak. A tu bojovou flotilu potom teda tím pádem nepotřebuju mít tady, protože tady mi budou stačit ty galeje. A můžu ji odvést někam domů. Tady teda je kolik? 48, to by mělo stačit, takže já ji odvezu sem na Floridu. Potom dáme ještě admirála a odvezu ji na Floridu, abych bránil tam jako čemukoliv, co by tam ten Španěl mohl zkoušet, co se týče námořnictva. A tím bych to měl sfouknutý. Nechci to právě podcenit ani přecenit, takže teď přemýšlím, jestli bych neměl udělat ještě nějakou jednotku někde. Třeba tady v té Jižní Americe možná udělat ještě tady. Jo, já ještě naberu jednu. A udělám ji tady. A udělám to stejný, že ji pak splitnu na dvě části a tím to budu mít sfouknutý. Ty, já mám dokonce přes 100% over extension, jo. Wow. Dutch West Indies mi poslalo gift. OK. Tak proč ne? Tak ale tady nějaký kory? No, nejsou dodělaný. No. Ta sunda měla tolik developmentu, to je hustý teda. To je teda hustý. Kor. Tak, jasně, vám dám penízky teďka rád. Okinawa. Jo, tohle vlastně víme, to je ta Okinawa pitomá, na kterou já se teďka máme se tam jak dostat, ale... Já nejdřív udělám tohle. Nice. Pasaj válčí se sundou, proč? Jo, oni válčí Malaka a nějaký další nesmysly, počkat, co to je? Defender against Malaka, Malanga. Jo, oni tady asi někde mají... Oni teda tím pádem tady asi někde mají nějakou... Nějakou provincii, ale nevidím jako kde by jí tady měli teda. Nevím úplně jak je to možný, že to berou zrovna tudy, ale tak whatever no. Teď to chci teda chvilku zdržet, aby tam zase jako nedošlo k nějakému úplně vymlácení. Pepikora nejdřív owned by New Netherland is Newfoundland's colonial region will be ceded to Newfoundland. No, to je otázka. To je otázka, jak to tady vychází na mapě, že chce Newfoundland to svý.
tady to. Píše mi to tam Pepikokia, jo, to musí být někde tady podle mě. Teda, ale jako nevidím to tady nikde. Možná jsem jenom slapej, ale nikde to tady nevidím, ukáž. Jo, až tady. Pepikokia. Že tohle to by chtělo Newfoundland. Newfoundland. Jo. Tak to jako celkem chápu, ale pořád to vlastně spadá pod Louisianu, takže to vlastně nedává moc velký význam. To znamená, že já se radši budu přiklánět na stranu toho nového Nizozemí, protože ty jsou silnější než Newfoundland, co se týče vojenské síly. Tady se spamuje teprve, to je v pořádku. Tady se i armáda odvezla, takže teď tuhle armádku můžu vzít a pomoct teda dobít tohle. A vzhledem k tomu, že tady teďka ty jednotky teda jsou, tak já můžu zaútočit na Vijayanagar v rámci conquestu a dáme přímo asi Vijayanagar, protože to bude hlavní město. Je to tak. Bengálec by mi chtěl pomoct, ale myslím si, že není vůbec potřeba. Zkusím tam dojet, uvidíme, jak to bude. Bych možná mohl stihnout, jo. Tiknul akorát měsíc, tak se mi vlastně dodělali rovnou i tohle. Morálka se mi doplnila. Honor point je na něco, jo, tady asi bych potřeboval. To znamená, je tu někde nějaký harsh treatment. Ale Palembang separatisti povstanou. Sunda taky, Mayapahit. Tak třeba tady. Harsh treatment. Barus za 5. Indrapura za 5. Za každý tohleto kliknutí já teďka dostanu jeden absolutismus navíc. A to se vyplatí. Tady to už je 14. No dobře, budiš. Tak, takže ten Palembang. Škoda, no tomu už jsem nemohl zabránit. To i kdybych tam ten harsh treatment použil, tak stejně by to nevyšlo. Jejda, já jsem musel wipenout celou armádu. Tak to mě mrzí. OK. Jejda, teď jste wipenuli ten zbytek. Cultural unrest. Může být. Autonomie, to mě asi nějak úplně netrápí. Tak a tady chci teda sjednotit ještě tuhle jednotku. Úplně jsem na to zapomněl, že tady je. A nemá. Nemá absolutně žádný jednotky teďka už. Tak to bylo rychlý, no. Tak to jsem teda nečekal. Vijayanagar dobitej, tak to je jedničkovej fort, takže se asi nedalo moc předpokládat, že by to bylo jinak. Tak, to se asi nemusím dál nějak zbytečně snažit. Teďka já rychle potřebuji vyřešit tohle, no hra. Takže, to já ale nevím, já to udělám radši takhle, já velmi nerad to pak dělám automaticky, protože se občas stane to, že i přes ten automatický transport se do toho transportu převezou nebo aktivujou se třeba ty jiný lodě, který vy nechcete. To znamená v mém případě třeba VOCčka nebo něco podobného. A to já právě úplně nechci. Jo, takže to udělám radši teda takhle. Tak tady teda zbytečně umírají nějací vojáci. Uděláme takhle. Se to mezi tím doporáží, to už je v pohodě.
můžeme teda dál klikat na tlačítka, tak šup. Co tady máme dál? Varus znova. Jak jsme na tom? 42 z 55, to je ještě spousta možností, takže můžeme tady Yamáně. Tady na čes. Dutch Particularisti, zajímavý. Choctove. Dutch La Plata. 51. A už nemám na co kliknout, jo, ještě tady jednou. A už nemám zase na co kliknout. No a takhle se vlastně potom v tom endgameu dá velmi rychle nabrat ten maximální absolutismus. A je to jedna z takových těch triků, nebo jeden z takových těch triků, a to ještě se toho dá využít mnohem víc, že vy vlastně uděláte to, že jakoby destabilizujete nějak tu zemi. To znamená, že si vezmete hodně půjček, abyste měli hodně korupce a tak dál a tak dál. Zkrátka uděláte všechno pro to, abyste tu svolení zemi destabilizovali a aby ti rebelové tady byli, nebo aby i povstali, protože pak máte možnost klikat na ten harsh treatment. A tím pádem si navýšíte vlastně relativně zadarmo velmi rychle, tak si navýšíte vlastně na maximum ten absolutismus. Tak teďka bohužel teda nemůžu zvednout tu stabilitu. Po dlouhý době nemůžu zvednout stabilitu na plus 3. Docela vtipný. Tak, skóra 99%. A dobitý všechno, takže tady už nemusím nic. A tady já to musím vyřešit. Jsem se zakecal trošku o těchto věcech a maličko jsem se zpomalil, co se týče tohodle. Ale to nevadí. Tak, 99% tady už asi není vůbec nic. Ne, už není nic. Tak, Lodevík, trade efficiency, asi ne. Dáme radši tohle. Teď no už je dobitý, jo, je, to znamená, že zakotvit, rychle odvést ke Kyotu, Jainagar uzavřít, tady asi vzít nějak ten coastline, propojit to, to je úplně jasný. Pro mě by možná bylo ale lepší, kdyby se to dalo té Golkondě, protože tu já už anektuju. A abych to nemusel kórovat. A nebo to vzdát, počkat, já dám totiž VOCčku něco. Uvidíme, když to necháme takhle. Když to dáme schválně takhle a dáme to všechno VOCčku, kolik si toho reálně budu moct vzít? Protože je otázka, jak se to počítá, že jo? Můžu si vzít míň. Jo, protože to skóre se počítá jim a tím pádem každá z těch provincií je jakoby dražší. To je blbý. Já právě nevím, kde bych dal něco Golkondě, jestli by to potom šlo udělat. Když dám třeba tyhle tři, takhle, ještě tuhle jednu. To můžu vzít třeba takhle aspoň. Jo, ale furt je to takový jakože mech. No ale musím to udělat takhle, no, protože já teďka nemám Monarch Pointy na to, abych to celý nakouroval, takže já to musím udělat takhle a případně si to potom později vzít od Bahmánců, na který bych zautočil pak později. Škoda, že tady to nevychází. Musel jedině takhle. No, asi jako jo, no. Přemýšlím, jak to udělat jinak, abych vzal ještě o jednu provincii navíc, ale...
Nějak mi to tady nevychází. Kousíček. 97, 97, 98. Odříznout nějak. Odříznout to nějak od těch bahmánců, aby si to nemohli vzít. To znamená... Takhle... Jo, tahle a tohle jim nechat. Takhle to bude lepší. Koaličně to nic neznamená, v pohodě. Revoke Force je asi v podstatě jedno. Whatever. Tak. Tady jenom zase můžeme kliknout, abychom to přiskli jim. To nepotřebuju a tady teda jenom to tady sjednotit. A teďka je otázka, co s touhletou jednotkou dělat. Jako ona může zůstat tady, stejně tady pak budu bojovat, takže tady těch 60-70 tisíc může zůstat. Tahle ta jednotka může zůstat tady po crate a když tady bude potom ten transport, tak si myslím, že vlastně nepotřebuju nutně převážet ty jednotky nikam, protože mám vyřešenou i tu Kamčatku, protože tam nějaký jednotky taky jsou. Tady jenom teda potřebuji dojet až sem, abych ještě udělal tohle. A Francie teda zrovna válčí teda se Španělskem. Čehož já můžu využít. Tady potřebuji vymyslet. Tady. Musím jenom vymyslet jak. Tady nepotřebuju. Tohle je takhle. Jo, tady mi zemřel. Ne, tady byl. Aha, ok. No. Kolik máme? No, jsem tady 2 hodiny. To je blbý. To já bych potřeboval udělat až jako příští díl, protože to bude válka, která bude trvat docela dlouho. To bude táhle. Nicméně tady já to mám teda pokrytý. Já jsem nepřidal obchodní loď, no to nevadí. Ta válečná mi teda odjela na Floridu, kde teďka čeká. A tady doma mi čeká tahle ta flotila, kam já budu chtít potom i admirála. Tak já jim tady nějakýho i seberu klidně. Vlot van Zuid. Jsem slepej. Já ho tady nevidím. What the hell? Jo, to je název té flotily. Konstantin van Vassenaer. Jo, takhle. Dobrý, takhle. A vyblokovat tady nejdřív teda tu Bretáně. Já totiž můžu využít toho, že teďka válčí s Francií. Že budou muset dělat víc věcí najednou. No asi jo, asi to je jediná volba. Španělsko teda má co? Británie a Portugalsko, takže tam nic se nemění. Lodě připravený mám. Tohle to si vyřeším, až tam přepluju. Tohle to se bude řešit automaticky. Golkondu anektuju postupně, takže tam taky teďka nemusím nic dělat. A... No. A to je asi všechno, takže já teďka počkám jenom, až se mi vrátí ten diplomat. Jasně, zase se to zdrží, tak v pohodě. Počkám, až se mi vrátí diplo. A můžeme do toho vlítnout. Tak. Další ten monument, to potom později. A to nespěchám, jako přišel jsem o dost manpoweru tím, že jsem teďka stavěl ty jednotky. Ale to jsem udělal samozřejmě úmyslně. Tady vidím nějakou španělskou jednotku, což je dobrý, protože to je známka toho, že nemá všechny doma.
A já se ještě podívám, kolik můžu mít generálů. Ještě 5 generálů můžu mít, to znamená 1, 2, to je trošku lepší. 3, nice, ten je dobrý. 4, tak. A pořád mám místo ještě na jednoho generála. Tady doma už je to pokrytý, jo je. To znamená, že já ho můžu dát sem, to je poslední jednotka, kde generál není. Pokud si to chcete zkontrolovat, tak se stačí podívat tady do toho seznamu regimentů, který mám, a vidíte vlastně, že tam jsou všude generálové. Takže mi chybí akorát admirál u jedné flotily nebo u dvou, že jsem si to nemohl dovolit vzhledem k tomu, že jsem utratil trochu víc dipla, než jsem potřeboval, ale i to je v pohodě. Tak, jak to vypadá tady? 105%, no, potřebuji, aby se dodělaly nějaký kóry, ale ty se postupně dodělají, takže to je taky v pohodě. A teď to musím vymyslet tady nějak. No, tady má flotilu. Teď to musím vymyslet nějak s těma jednotkama tady. Abych mohl co nejrychleji přejet třeba skrz tu Francii a zaútočit jak na Bretaň, tak pak hlavně na ty Španěly. Tady je blbý, že tahle ta jednotka je trochu na ráně. A otázka je, on by měl mít zamčený pohyb, takže já, když to teďka vyhlásím, tak tahle jednotka se o mě rozbije. Teď má zamčený pohyb. Tak, že ta jistota, že se o mě teďka rozbije, a budeme doufat teda, že se ke mně přidají ti Gaskoňci. Jenom přemýšlím, jestli to nedat, ale ne, asi bude lepší to nechat takhle. Tak, takže to je taková přípravička. Jagernholm, mají úplně nový teda. Což mi moc nepomáhá, protože mu je 19 let. Tady jsou pořád ti Wittelsbachové, proč propadený. Tady je to cajk, takže já můžu skutečně teda na to Španělsko vlítnout. Jako prohrajou to celkem asi jako jasně, protože nemají manpower, nemají z čeho ho brát teďka. Takže tam je to jasná prohra, ale mě by právě zajímalo, jestli by pro mě bylo dobrý teda teďka to kolonialismus nebo ne, ale asi jo. Asi by pro mě skutečně bylo lepší kolonialismus, jenom vůbec nevím, kde to je. Afrika. Atikaty v Africe, v Severní Americe, tak se musíme podívat, kde je Atikaty. Schválně, jestli to tady někde najdem. Vůbec nevím, tak Atikaky, aha. Tady uprostřed. Aha. To asi není úplně ono. Afrika. Jo, jasně, protože vy to berete. Jo, já budu muset zaútočit přímo totiž na tu kolonii, abych ji sebral. Tak počkat, to bude jiná. Já můžu zaútočit teda. Takhle. Jo. Takhle já to udělám. A budu si chtít teda vzít třeba Sucre. Podívám se jenom, kolik je tam developmentů. 16. Bude asi docela dobrý. Kusko má 21, no, jako Kusko by nebylo špatný vzít, no, ale. Můžu si vzít vyhlásit Kusko? Asi ne, co? Nemůžem, tak vyhlásíme Sucre, no. Když mám armádu tady, tak to dobiju a budu nabírat Várskóre díky tomu. Protože takhle, když jsem to teďka vyhlásil, tak je to vlastně kolonialistická válka a já ty kolonie budu mít levný v té válce teďka. A neznamená to jenom za to španělský Peru, ale znamená to i všechny ostatní kolonie. Ale tady vidím rovnou nějakou flotilu, tak to tady pěkně vyblokujem. Mrknem, kde je ten zbytek.
Nic tady teda zatím nevidím, samozřejmě nějaký španělský flotily jsem tam. To je jakž takž v pohodě, tady bohužel jednotku nemám. Tam nemám, tam já můžu přejet tím VOCčkem vlastně, takže já bych možná mohl jít pěšky tady a tuhle tu jednotku potom využít tady. Takhle. Ty se o mě rozbiješ. Ty nevíme, jestli se přidáš, takže ty zatím nic. A tady můžeme začít dobíjet postupně ty provincie a hledat, kde jsou ty jednotky. Takže priorita je dobít forty a pak hledat ty jeho jednotky, aby se stack wipely. A pak se uvidí tam, kde to půjde, tak spíš jako postupně. Takhle a takhle. Abych měl potom tu početní převahu i v té Americe. To nemusel pak nějak řešit. Tak, tady teoreticky Molukas bych mohl taky, ale nejdřív vyřešíme teda ty rebely. Já to jenom tak v rychlosti odpauzuju, aby jsme viděli, jestli Bretaň se tam nepřidá. Ale já můžu jet přes Francii, to znamená, že já toho využiju, že do něj tady se snaží útočit. Takhle. A tady mu zablokuju tu jeho flotilu, kde je 21 000 vojáků, který se stack wipenou. Wow, tak to je paráda, to je super. A tahle teda jednotka může jet sem. Že něco je teďka ve Francii právě za ty jednotky a já toho chci využít zavčasu. Tady pohyb je nastavený, tady je to v pohodě, tady taky. To je asi všechno, co jsem v tuhle chvíli tady chtěl udělat. Teď budeme jenom čekat, jak se to tady udělá a poduráží. Tak, můžeme se v rychlosti jenom podívat ještě na srovnání kvality. Vidíte, že má velmi vysokou disciplínu, takže z dlouhodobého hlediska problém pro mě. Ale výhoda na mý straně je morálka a to dvojí výhoda. Protože on tím, že má nízkou morálku oproti mně, tak mu budou ty vojáci v tom boji velmi rychle utíkat a umírat. A tím, že nemá manpower, tak o to rychleji veškerou tu armádu ztratí a já tím pádem budu schopnej ho rychleji porazit. Takže to je jako velká výhoda na mý straně. A tady jsem mu to potopil dokonce vlajkovou loď, tak to je hodně vtipný. No. Jo, takže ono z dlouhodobého hlediska je to samozřejmě trochu nepříjemný, ale hele, už se přidali. Ale já to zvládnu, takže v pohodě. Tak a tady teďka já musím teda asi couvnout s touhletou jednotkou do té Bretaně a dobít Bretaň. Takže ta Bretaň se nakonec přidala, chvilku jim to trvalo, kvůli těm bojům asi nebo něco, ale to asi není nic, co by nás překvapovalo. A tady teda vyblokovaná tahle ta obchodní flotila. Bych možná mohl zablokovat, nebo já bych možná mohl nastavit týhletý jednotce, aby hunt enemy fleets a dáme tam Karibik. Takhle. Tím to snad budu mít vyřešený trošičku líp. Tady mezi tím přejede tohle, dobijeme tohle. No, takže takhle je to asi nastavený, dál to měnit už teďka nebudu, nebo nebudu s tím nic dělat. Zbytek uvidíme příště, snad to největší jsem tady, nebo nejdůležitější jsem nějak přenastavil a teď to bude jenom otázka času, no. Takže jako very, very good. Tady já asi bych měl následovat teda jeho flotilu, kterou bych vyblokoval třeba tady Gibraltar asi rovnou. Nevím, jestli tam pak, ale jo, měl bych tam mít supply. Když tak se opravím na Madejře. A příště teda velká výzva v podobě teda Španělska, došlo na to konečně po dlouhý době. A využije toho snad i někdo další. Tady vidíme Sicílie, toho teda využila taky. Že na ně možná zautočila. Ne, Defender, aha. Zajímavý. Sicílie brání asi Francii, no tak to bude mít hodně složitý chlapec. Ale jako nevzal jsem si tam to Rakousko, protože Rakousko by bylo velkým cílem a není tak silný, takže radši jsem to nechtěl úplně riskovat.
půjdu do toho radši solo, protože si to víc pohlídám. No, jinak co se týče toho vývoje jako celosvětového, asi žádný velký překvapení, Bucharest to tady jako postupně teda kolonizuje, protože nevzniklo Rusko vůbec a nakonec úplně zaniklo. Delhi, taková klasika, co na to říct, Jarkand, potažmo Čagataj, to vždycky tady tak nějak otravuje. Jak říkám, tím, že tady není to Rusko, tak tady není ten takový ten velký ruský vliv z toho severu, že by tady pak tlačili na Transoxiánu, Bucharu, Čagataje, Ojrát a tak dál, takže v tomhletom průchodu vlastně ty mongolský provincie nebo mongolský země, které tady jsou, tak pořád nějakým způsobem koexistujou. Shun nahradil teda Minga, v tuhletu chvíli teda Ming asi nevím, jestli už asi nemá, no nemá mandát, takže Shun ho vyměnil, vystřídal. Bengálet tento tady drží jenom díky tomu, že to držím já. No a Otoman pomaličku, ale jistě expanduje, no. Teďka si kousnul do té Etiopie, kterou sundal. Tady už si předtím kousnul do Kazaně, takže se rozlejzá tímhle směrem. A já jenom čekám, kdy zautočí na Commonwealth, čehož pak budu moct využít já, protože Commonwealth už taky pomaličku nabírá solidní jednotky a já potřebuju na ten Commonwealth nějakým způsobem zautočit. A nebo případně pak teda jako vrazit kudlu dozad tomu Švédsku a nebo té Skandinávii. No, to je právě otázka, jak to bude vypadat do budoucna. Času na to je poměrně dost, takže tam se nebojím, že by se toho nedosáhlo. Přece jenom pak přijde na řadu ještě ten nacionalismus, imperialismus, takže těch možností se nám tady otevře ještě spousta, ale to už pak bude doba, kdy já budu chtít mít vyřešený to Španělsko, takže je super, že jsem na ně zautočil už teď, kdy budu mít možnost to tady nějak posjednotit a v těch válkách mu postupně ty kolonie vzít. Samozřejmě ideální pro mě by bylo nějakým způsobem resetnout tu trus. Tady je ale blbý to, že vy když zautočíte na jeho kolonii a pak ji do toho tu zemi natáhnete znova, tak já nevím, jak to vypadá potom s těma jednotlivýma koloniema. No, to si nejsem úplně jistý, musíme to teoreticky asi pak vyzkoušet. No a to je pro dnešek všechno, přátelé, takže jako uteklo to jako voda, 2 hodinky, jak nic, šmahem, a nezbývá nám nic jiného, než se teda těšit na další díl. Pokud máte nějaké přání nebo připomínky, pište to do komentářů, stejně jako jakýkoliv tipy nebo přáníčka třeba do nějakých budoucích dílů a sérií. Já se pokusím teda v nějaký dohledný době natočit další díl kolem Tinto Talks, protože se tam objevila spousta novinek, který dost asi většinu z nás jako potěší, takže můžete očekávat i tohle, ale musím to dát nějak všechno dohromady. A uvidíme se zase za pár dnů teda v sérii Europy Universalis, takže se mějte krásně, nezapomeňte někomu říct, že ho máte rádi, a já se na vás zase budu těšit. Tak ahoj.